Každý jsme na plátě. Já nevím, co bych řekl. No tak povídej už. Až budeš připravený, řekni. Dal jsem ti ten kopol. Na mě koukej, tamhle koukej do kamery. Budeme mít štěňátka. Sem koukej, vole. Ale tam koukej, na mě nekoukej, jako. Mě smíjí, tak už se mnou bude mít štěňátka. Budeme mít štěňátka s mojí Vladou. Budeme jich mít nejmín 10. To máme 10x3000 za podporu. To máme to. O štěňátech, ne o cikánech. To je štěňátka, my tomu říkáme štěňátka. Jsou malá. Za 9 měsíců budou, přijďte se podívat. Na prodej budou. Bez papíru i s papírama. Tetování, bez tetování. Hlupatá, huňatá. Bílá, hnědá, černá. Naočkovaná, odčervená. Červená. Podsázky mají ustřižený. Holky, kluci. Jete si nejmí dvě, moc pěkný, malý, velký. Se zubama bez zubů. Ty jsi se začátku mluvil jak Antoš, ty vole, mě přišlo. Dáváš už to?